Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky vznikla v roce 2015. Tehdy nás bylo 12 nanotechnologických firm, které se rozhodly založit vlastně asociaci. Účelem bylo šířit slávu českých nanotechnologů jak v České republice, tak i ve světě. Protože vlastně čeští nanotechnologové přemýšlejí globálně. Oni se nezaměřují ve svých vynálezech a výrobcích pouze na český trh, ale jde jim o světový obchod. My když se srovnáváme s okolním světem, tak Česká republika je vlastně ve výrobcích, v těch aplikacích nanotechnologií, které už jsou hotové a které může člověk použít, tak je Česká republika určitě jedna vlastně z top zemí na světě, která tohle umí. Nanotechnologie použité ve výrobcích dokáží člověku zlepšit jeho život, pomáhají ve spoustě věcí a mohou pomáhat i vlastně v udržitelnosti a ekologii, což je takové velké téma 21. století. My jsme v rámci asociace v roce 2020 vymysleli koncept chytrých měst využívajících nanotechnologie zaměřené právě na ekologii, udržitelnost, obnovitelné zdroje a zároveň s tím spojené i zdraví člověka a kvalitu života ve městech. Respirátor BreeSafe vlastně vznikal 2 roky. V rámci vývoje se vlastně hledala optimální nosná krycí textilie, tak aby šla tvarovat do tady toho 3D tvaru. Hledala se optimální složení nanovlákenné membrány. Výsledkem je tento respirátor, který my nazýváme BreeSafe. Uvnitř respirátoru je nanovlákená membrána s aktivním stříbrem, to znamená, že ta membrána kromě toho, že zachycuje viry, bakterie a jemné částice, tak zároveň ty mikroorganismy, které se zachytí na té membráně, tak inaktivuje, to znamená ničí a brání růstu kolonií těch bakterií. Další výhodou toho respirátoru je, že v rámci výroby nejsou použity žádný lepidla a chemikálie, takže vlastně se jedná o velmi čistou výrobu. Další výhodou toho respirátoru je ten tvar, takže se nebortí, dobře sedí na obličeji. Další výhodou toho respirátoru je to, že se dá víceméně dezinfikovat nebo udržovat. Ta membrána, když se jako navlhčí, tak vlastně po svém vyschnutí neztrácí filtrační účinnost. My máme interní studie, které prokazují až 14 takovýchto cyklů. Spur byl už na začátku nanovláken vývoje. Vzniklo to vlastně panem profesorem Jirsákem, který vymyslel technologii elektrospinningu. Spur byl hnedka na začátku díky našemu výzkumnému týmu, který je veden panem kandidátem věd Dušanem Kimrem. My jsme začali s výzkumem zhruba v roce 2006 s tím, že v roce 2012 jsme vytvořili svou vlastní linku na nanovlákna Spinline. A od té doby se tomu věnujeme aktivněji v rámci výzkumných a vývojových činností. A v momentě, kdy přišla pandemie, tak Spur rychle zareagoval tím, jak byl nedostatek ochranných prostředků a začali jsme prvně jenom v podstatě vyrábět textilii, která byla nanášena na viskózu. A následně jsme z toho začali šít i viskózové roušky, které známe dodnes. Nanoroušky a nanorespirátory se liší od klasických respirátorů a roušek tím, že obsahují nanovlákenou vrstvu, která je 1000x menší než lidský vlas. Tato nanovlákená vrstva má vysoký záchyt v rámci nanočástic, které jsou až kolem 40 nanometrů. A zároveň my jsme si udělali vlastní zkoušení v Akademii věd ČR, takže máme dokazatelný záchyt i v rámci 100 nanometrů až 180, kde se třeba objevuje právě koronavirus. To je opravdu přední vlastnost nanovlákených respirátorů, protože máme měření, máme prokazatelný důkaz a je to velmi důležité právě při probíhající pandemii COVID-19. Do roku 2020 Spur má kapacity v rámci nanoroušek zhruba 1 až 1,5 milionu kusů měsíčně. A v rámci FFP2 respirátorů jsou to zhruba 3 miliony měsíčně.
V Nanospace se už více než 7 let zaměřujeme na výrobu a vývoj textilních výrobků s nanovlákenou membránou. Vyrábíme především protiroztočové lůžkoviny, to znamená polštáře, přikrývky, povlaky a povlečení pro alergiky a astmatiky. Naše lůžkoviny v sobě mají nanovlákenou membránu, která funguje jako mechanická bariéra a zamezuje tak průniku a množení roztočů a jejich alergenů. Díky tomu alergici na prach cítí prakticky okamžitou úlevu, pokud si zvolí naše protiroztočové lůžkoviny. Lůžkoviny Nanospace jsou vhodné určitě právě pro alergiky, pro astmatiky a pro lidi, pro zákazníky, kteří trpí snížením imunity. Nicméně nachází si místo i u běžných spotřebitelů a je to nový pohled na čistý domov a čistý prostředí právě v ložnici, kde trávíme více jak 30% svého života. V roce 2020 jsme začali vyrábět antivirové šátky, které jsou specifické v tom, že mají všitý nanovlákený filtr, který dokáže filtrovat i viry. Díky tomu antivirový šátek je nejen módním doplňkem, ale dokáže zároveň efektivně chránit před viry a bakteriemi. Naše šátky jsou pratelné, takže se dají opakovaně používat a nanovlákená membrána v sobě má i nanočástice stříbra, díky tomu je přirozeně antibakteriální. To zušlechťování jsou v podstatě dvě cesty dneska. Jedna cesta je povrchová úprava, anebo se to dá dělat formou struktury, to znamená, že se ten materiál nebo přídavný materiál se přidává v rámci procesu do granulátu nebo na granulát a ten přetvořením toho granulátu do konečného výrobku potom dochází k vytvoření nového produktu, který takovouto vlastnost může mít. Rozdíl mezi těmi technologiemi je dán tím technologickým procesem, to je jedna věc. To nanášení na povrchy je daleko jednodušší, ale zase nevýhoda toho je, že to tam nevydrží dlouhou dobu, protože vlivem mechanické anebo chemické abraze se to z toho povrchu dostává ven. Vlastnosti, které se tenhle tak dají dělat, jsou různé. Vždycky je to o nějakých povrchových silách, které na tom materiálu vznikají nebo v něm. No a asi ten nejčastější, které dnes je možná i nejakutnější, jsou nějaké ochrany proti bakteriím, virům nebo pachům. Další vlastnosti, které se velmi často používají, jsou nějaké samočistící povrchy. To jsou materiály, vlastně, které jsou schopny se udržovat čisté proti nějakému mechanickému zašpinění kapalinama a jinými látkami. V tom dnešním spektru výrobků, které používáme, tak pro tu část, která se používá pro dodatečné ošetření, vlastně dnes nabízíme výrobky, které jsou schopné vytvořit ochranu na jakémkoliv materiálu. Jedná se o dřevo, může se jednat o textil, může se taky jednat o umělé materiály, jako jsou lité mramory, jako jsou lité betony a podobné materiály. Velmi časté používání je také na skle jako ochrana proti znečišťování skel. Takže to spektrum dnes je celkem široké a dá se říct, že skoro jakýkoliv materiál se dá takovýmto způsobem ošetřit. Určitě každé chytré město začíná od čistého vzduchu, čistého prostředí. A to lze docílit například jednoduchým způsobem využitím nátěru FN Nano, fotokatalytického, který se vlastně aktivuje světlem. Tady sedíme v místnosti, která je také ošetřena tímto nátěrem a zajišťuje daleko vyšší hygienickou čistotu prostředí. Takže breberky, bakterie, viry, to tady prostě není. Na těch plochách se nevyskytuje. Inteligentní nátěr, štětec, váleček anebo nějaký sprej vám stačí na to, abyste si vytvořili čisté a bezpečné prostředí. FN Aqua je fotokatalytický prostředek na snížení chemie v bazénech. Dneska máte velké množství tomu, čemu říkáme emerging pollutants. Emerging pollutants jsou, já nevím, používáme
ibuprofen, antikoncepce, antibiotika, to všechno nakonec končí ve vodě. A nejde to vysrážet, to znamená pro ty naše existující čističky je to neviditelné, bakterie to nežerou, takže nakonec to skončí prostě opět ve vodě a kontaminuje to vodu. Velmi snadným a low-tech systémem je využití fotokatalytických prostředků, a to ať už formou, že se natřou prostě na stěny třeba, já nevím, bazénu nebo betonových kontejnerů nebo jezírek, nebo se přímo vmíchají do vody a odseparují se, tak jak to dělá třeba Univerzita v Zaragoze a tam tamní čističky, že vlastně oni neustále ten fotokatalyzátor recyklují. FN Aqua určitě ocení rodiny, kdokoliv má trochu alergii, tak snížení chloru. Máme tedy za sebou x sezon testování bazénu a ukazuje se, že jako můžete chlor snížit zhruba na pětinu a více. V některých případech lze vlastně chemii úplně eliminovat, ale to záleží prostě na tom, jak člověk chce moc věnovat času údržbě. Zde vidíme filtr, bazénový filtr, který využívá nanovlákenou membránu ve formě kartuše. Jeho výhoda je v tom, že je lehký. Oproti standardním pískovým filtrům se s ním dá jednoduše manipulovat, je malý. Takhle velký filtr vlastně se dá použít na filtraci až 90 kubíkového bazénu, což v případě standardních pískových technologií by se jednalo třeba o filtr, který bude mít v sobě 400 kg písku. Samozřejmě filtrační účinnost té nanovlákené membrány je mnohem vyšší než u standardních pískových filtrací. My se tady bavíme někde o filtraci na úrovni 5 mikronů. Pískové, ty nejlepší pískové filtrace mají někde 20 mikronů, takže vlastně máte i čistší vodu. Můžu ještě říct to, že vlastně tyhle ty filtry se teď testují nejenom pro filtraci bazénové vody, ale testujeme třeba s jednou společností na filtraci vody z komunálních odpadních čističek nebo z čističek komunálních odpadních vod. A testovali jsme tenhle ten filtr i v různých dalších procesech, kde je potřeba čistit vodu. A ty výsledky jsou velmi, velmi dobré. Envirox je takové zvláštní aditivum, je založeno na prvku, který se jmenuje CER a jeho oxidu. Je to materiál, který má vlastnost, že je schopen na sebe navazovat, ale taky velmi rychle uvolňovat molekuly kyslíku. Ty procesy toho přijímání a uvolňování kyslíku se využívají ve dvou funkcích toho aditiva. Jedna funkce je oxidační, to znamená využívání kyslíku pro zlepšení spalování paliva. A druhá funkce je katalytická, a to je vlastně využívání různých oxidů, které z nedokonalého spalování vznikají, jejich navázání kyslíkových molekul a využití zase pro spalovací proces. Ty měření probíhají v principu již od roku 2002. A deklarují takovou nějakou statistickou průměrnou hodnotu kolem 8% úspory ve spotřebě paliva při spalování. Já se bateriím věnuju od roku 1998, litiovým bateriím a materiálem pro ně. A tam jsou v podstatě dvě cesty. Takže jedna cesta je vytvořit spolehlivou tenkou vrstvou baterii, velmi rychlou, to, co vidíme okolo nás dneska. Ta technologie byla poměrně dobře optimalizována. No a do toho přichází náš koncept, to znamená, to jsou ty velké baterie, které nemají limitovanou velikost článku. A ty jsou daleko vhodnější pro svoji robustnost a pro svoje vlastnosti ke skladování energie bezpečným způsobem. Hlavní výhoda našich baterií je jejich bezpečnost. Tam jsme možná tisíckrát výše, než co má vlastně ta tradiční technologie tenkovrstva. Potom mnohem jednodušší výroba. Všechno se dělá tradičně kompaktací, vlastně to znamená stlačením
stlačení prášku. To velmi zjednodušuje výrobu, je o mnoho ekologičtější, energeticky méně náročná a všechno se to vlastně smrskává do menších objemů. A neméně důležitá vlastnost je, že baterie lze kompletně recyklovat. Dnešní baterky se musí vlastně rozdrtit a je to ryze nákladová záležitost. Zatímco my rozebereme, rozstřídíme a dokážeme na tom vydělat i nějaký peníze. Protože recyklace je levnější než nákup nových materiálů. IQS Group se soustřeďuje na tři základní směry, jak využívat nanotechnologie. Tím prvním je ochrana proti padělání, druhým jsou povrchové nanotechnologie, které jsou pro aplikaci v optice, a třetí je 3D nanotisk. Ochrana proti padělání se u nás zejména soustřeďuje na ochranu polykarbonátových dokladů, což jsou pasové stránky, řidičské průkazy, občanské průkazy. A základem této ochrany jsou optické prvky vizuální, ale i optické prvky skryté, které mají nanostrukturu a které jsou schopny zprostředkovat pozorovateli informaci o tom, že se jedná o originál. Co se týká nanooptiky, ta je nejvíce používána pro interiérová, ale i exteriérová osvětlení. A umožňují za prvé miniaturizaci, za druhé perfektně směřují světlo tam, kam, kde má být, a za třetí umožňují nový design. Přitom je teda možné dosáhnout toho, že se uspoří energie, je možné dosáhnout úspory materiálů a ne nezadatelný je nový design svítidla. Co se týká nanotisku, ten je zaměřen zejména na výrobu úplně nových materiálů s novými vlastnostmi, a to je pro strojírenství, pro strojírenské výrobky a podobně, ale má aplikace také v lékařství, při výrobě tištěné elektroniky, chemických čipů, senzorů a podobně. Kromě toho, že je česká ekonomika jedna z nejprůmyslovějších ekonomik v celé Evropské unii, tak je také vysoce závislá na exportu. My jsme skutečně exportně orientovanou ekonomikou a je to export, který naši zemi živí. 80% nebo přes 80% toho exportu končí na trzích Evropské unie, což je skvělé. My jsme to vždycky považovali za přílišnou závislost na jednom teritoriu. A to, co potřebujeme, je rozkročení se na těch světových trzích a posílení naší pozice na těch tzv. Třetích trzích, to znamená trzích mimo Evropskou unii. Něco, co umí třeba Německo, které, když se nedaří Evropské unii nebo evropskou unijním trhům, vnitřnímu trhu, tak je skvěle úspěšné a dokáže ty ztráty kompenzovat v Severní Americe, v Jihovýchodní Asii, v Severní Africe. Tohle my příliš nedokážeme a jedním z těch důvodů je to, že tyhle trhy jsou velmi náročné a je potřeba tam skutečně nabízet věci, které jsou unikátní, které jsou originální, které mají vysokou přidanou hodnotu. Česká ekonomika jich bohužel tolik nemá, ale právě já si myslím, že v oblasti nanotechnologií ta příležitost je obrovská. A vzhledem k tomu, že Česká republika je v zahraničí asociována s nanotechnologiemi, že to je něco, co má skutečně vysokou přidanou hodnotu a skvělou využitelnost, tak si myslím, že tohle je fantastická příležitost pro to, abychom a čeští exportéři, aby se dokázali etablovat i mimo Evropskou unii, na rozvojových trzích, na trzích mimo Evropské unii.